S akrobatem a principálem Losers Cirque Company Petrem Horničkem tady právě společně nacvičujeme statickou stojku. Tak, tak, vás vítám ve studiu, dobrý den. Dobrý den. Ve studiu je muž, který si umí velmi dobře ušít kalhoty, ovládá strojní písmo, je trojnásobným mistrem republiky ve vůšu, taky více mistrem Evropy z roku 2005. V roce 2010 vyhrál s kamarádem jako Damon první ročník televizní soutěže Československo má talent a pak založil Losers Cirque Company. Pany. No a už jsme u páteční premiéry na letní letné. Chybí ještě něco? E, ne, my už máme hotovo, my už teď jenom pilujeme. Je to něco jako když řezbář opečovává op op e, svůj materiál dřevo, tak obrušuje ty hrany, dokonce tak podobně my dopilováváme to představení. No, Neměl by to mít ten řezbář v ruce příliš dlouho, protože pak se stane, že to chce ještě nějak vylepšit a pak to pokazí. U nás je to úplně stejně. Jak Jakmile moc dlouho zkoušíme, tak to přeskoušíme. Teď, teď vlastně akrobaté i radim vyzváry už se těší všichni na premiéru, protože nemají reakce na to představení. Zatím to jedou bez publika, jenom před náma, před inescenačním týmem a to je vždycky takový... Dívný, žádná reakce a pak najednou na premiéře všichni koukají na ty místa, kde se třeba lidi smějí, anebo kde naopak mlčí a je úplný ticho. Říká urostlý muž akrobat, vy v tom nehrajete? E, tentokrát ne. <laughs> to jste si nadělil jako odměnu, nebo si potřebujete odpočinout? Mám takový vize s celou tou skupinou a je potřeba, aby ten management se posouval a ale v, v této inscenaci jsem si udělal scénu ona je sice jednoduchá, ale baví mě i něco jiného, než jenom akrobatit Já se říkám, co když něco stane někomu z těch akrobatů před představením před premiérou vlastně, to se nedá nahradit, ne? Ne, nejsme, nejsme nahraditelní, ale jsem tam takový backup, takže Kdyby se něco stalo, což se nesmí stát, tak bych tam rychle naskočil. Umíte si představit, že naskočíte za držitele ceny Itálie a našeho nejvýraznějšího <laughs> mima Radima Vizvario. No to by byla spíš, to by byla hodně velká komedie pro mě, pro ostatní, ale pro diváky asi ne. No ale když byste potřeboval jako principál Losers Company zachránit představení, tak byste to udělal, ne? Udělali bychom pro to maximum, no. Stalo se nám už asi dvakrát, že jsme museli řešit situaci zranění nebo, nebo nemoc, nebo kolaps přímo úplně takový. Ale to vždycky se ta skupina semkne, a to řešení nějaký najdem. To nové představení, teď premiéra se jmenuje Hrdinové, je to představení s Radimem Vyzvárym spojení pantomimy, pochopila jsem tance, akrobacie. O čem chcete vyprávět? Ten příběh je velmi jednoduchý. Člověk se ocitne během, vlastně stane se autonehoda a člověk se ocitne na operačním sále v komatu. A ten děj se odehrává v jeho hlavě. Takže jsou to takové obrazy o tom, co se mu zdá, co prožívá. Vrací se tam i, i do svého dětství. A my to vnímáme, že jsme na tom sále, na tom jevišti. Je to podpořený třeba zvukama, nebo občas se tam objevují doktoři a vlastně bojují o jeho život. Takže jednou větou bych to řekl, je to boj o přežití. Dáte mu nějakou naději? já to nechci prozrazovat, jak to skončí, ale <laughs> naděje, je tam je samozřejmě. S Radimem Vyzvárem, nositelem ceny z roku 2016 a naším nejvýraznějším mimem, neděláte poprvé. To je asi člověk, s kterým chce spolupracovat kde kdo. Čím z toho přesvědčili zrovna vy? Já myslím, že, že to je o vzájemných sympatích a takové té energii, kdy když se poprvé potkáte a začnete o něčem mluvit, tak se okamžitě napojíte. Ten náš je to vlastně čtvrtý projekt s tím, že dva jsme byli přizváni k Národnímu divadlu, ke dvou operám a tam se to přátelství a ta spolupráce prohloubila, a na základě toho jsme je nejdřív oslovili ještě s Daným Špinárem na. Malý projekt ve třech lidech Ego, která, která měla premiéru v listopadu loňského roku. A tam jsme se ještě předtím, než jsme ten projekt vytvořili, tak jsem je přemluvil k tomu, aby jsme udělali letos na letní letné uh, velký projekt. To znamená 10 akrobatů, radím jako hlavní role, zároveň choreograf a Daniel Špinár jako režisér. To vymýšlíte všechno vy. Já vím, že Ego byl váš nápad. Nebo tak, jestli, se, jestli se nepletu. Tak v, já mám vždycky takovou tu první ideu a pak uh, přijdu za režisérem, za choreografem a postavíme nějaký inscenační tým, když na to kývnou, ke že to je to, co by chtěli dělat. A už se vám stalo, že jste přišel se skvělým, úplně nejlepším nápadem a oni řekli, ty jsi se úplně zbláznil, to nejde, nebo uh, to, je, to, je, to je hloupost, to už někdo dělal a tak dále. Jo, zatím se to nestalo, protože... Uh, já, já vždycky pochybuji o tom, o tom, samozřejmě o sobě, o tom, co dělám a o tom, koho oslovuju a celkově o tom projektu, takže pak potřebuji, aby mě taky někdo ujistil, ať jsou to diváci nebo přátelé nebo tak. Takže zatím se nestalo, zatím ty projekty máme takový jednodušší, pochopitelný. Samozřejmě na, na příští čtyři roky jsme si naplánovali další čtyři projekty, a tam už jsou, jsou takové věci, které posouváme zase někam jinam. Celý ten obor, cirkus, nebo jak tomu budeme říkat, tak se s každým tím projektem se snažíme to posunout. A tam je třeba projekt, který chystáme s koňma. Ale. <laughs> takže, takže je to takový, že člověk pokaždé, dokud není ta premiéra, dokud není nějaká reakce těch diváků, tak neví, jestli to byla dobrá cesta. Má člověk jako akrobat chuť učit se nové věci? Teď jste mluvil o těch koních. Když se sám zahrnete do toho představení, tak určitě se musíte spoustu věcí naučit nebo si spoustu pomůcek obstarat. Je to tak, já myslím, že to je hnací motor, to se pořád něco naučit, něco zkoušet, něco vymýšlet, to je vůbec v tom divadle a v novém cirku se to, co vás pohání dál, takže pořád celá ta skupina se vzdělává, ať už pohybově, nebo, nebo já jako teď jako scénograf, tak hledám zase nový materiál a nový, nový inspirace, takže. Když se artista, teď ne jako scénograf, ale artista musí dovzdělávat, co jste se musel třeba za poslední tři, čtyři roky naučit? My jsme se v posledních deset let učili skupinou akrobaci, na což se jako skupina specializujeme. To znamená, že jsou to různé triky, Komba, který děláme dva a víc lidí spolu, až třeba deset lidí. Stavíme různé věže a to je to, co se třeba posledních deset let pořád jako akrobaté v té skupině učíme a hledáme nové principy a způsoby. A to je to je úplná studnice toho, co můžete najít. Nemáte chuť sáhnout po nějakých pomůckách, trbordy, ty čínské tyče na školání uh, a takovéhle věci? Měli jsme, měli jsme týtrbord dokonce v druhém představení Walls and Handbags, což bylo s malým klukem, tak na konci je tady ta houpačka, v našem případě byla dřevěná, takže... Uh, i ty akrobaté uvnitř hledají taky, co by se dál naučili, čím by ty projekty obohatily. takže pořád něco hledáme. Už máte těch představení víc, vy jste zmínil Handbags, Walls, od té doby už jich bylo daleko víc, taky se ta vaše skupina rozrostla. A já si říkám, když někdo hraje jeden den Shakespeare a druhý den Babičku, je jasné, že se nemůže splést. Ale když někdo dělá jeden den formace v jednom představení a druhý den dělá, jak vy říkáte, komba v druhém představení, tak se to přece může poplest trošičku. No, uh... Nesmí, protože tím, že my jsme vzájemně na sebe závislí v těch představeních, tak musí být všichni koncentrovaní. Většinou, když se nám mění to představení, tak odpoledne na té zkoušce si to projdeme, aby jsme se všichni napojili a věděli, co kdo dělá v tom představení. Co kdo hraje? Přesně tak. A protože tam, když se něco stane, nebo někdo zaváhá, tak, tak může přijít k úrazu. Takže není to tak, že jste sama za sebe v tom představení, ale jste tam s tím týmem, takže musíte být absolutně koncentrovaná. Samozřejmě se stalo, že se někdo na chvilku, to je taková třeba milisekunda, zapomene a okamžitě se na něj všichni podívají a už běží tam, kam má. na místo. Přesně tak. To v tom představení samozřejmě není vidět, ale my většinu těch prvků, co, co používáme, tak jsou stoprocentní. Nemůže to být tak, že bychom řekli, hele, tak tenhle ten tam zařadíme do toho přestavení, ale nevíme, jestli ho uděláme. Takže to je všechno s jistotou. To co, to, co neumíme, tak uh, buď trénujeme další rok a zařadíme třeba do dalšího představení. Z jaké výšky sletím, když budu na vrcholu té vaší lidské pyramidy dělat stojku? A můžete z těch pěti, šesti metrů i spadnout. Všteletě? Takže uh, ne, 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 jak říkám, v tom představení je to tak, že když děláme nějaký těžký trik, tak zbytek toho týmu je vlastně okolo třeba té věže a sleduje to dění a jakmile se něco děje, tak pomůžou nebo chytnou. Takže je to tak, že, že to tak, jim, já nevím, jestli to tak diváci vidí nebo vnímají, ale občas, když se udělá třeba taková ta vysoká věž, tak ty lidi stojí okolo a koukají, koukají na tu vrchní nebo vrchního, co je nahoře a sledují ten pohyb. Že kdyby, Že kdyby ta věž vrach, někam padala... Kdyby vrchní letěl, tak ty důle to tak, zachrání. Ano, přesně tak. Mm -hmm. hned, hned skáčou a chytají ho. Vy jste s novým cirkusem začínal v souboru cirkla Putyka a to byla představení La Putyka, to bylo to první legendární a potom Up and Down. To bylo ještě před tou talentovou soutěží, kterou jste vyhrál, nebo až po ní? Ano, to bylo před tou talentovou soutěží. Takhle, když jsme dělali Up and Down, tak nás kamarád přihlásil do té talentové soutěže. A když jsme měli, když bylo finále, tak asi týden na to byla i premiéra Up and Down. Takže ono se to tam takhle hezky, hezky se prolínalo. To <laughs> když jste vyhráli tu talent show, tak okolo toho byl hrozný šrumec, protože to byl první ročník Československo má talent 2010. Bylo snadné uvěřit tomu, že jste hvězdy? No, my, my jsme byli kluci ze Sokola, z berlínského Sokola, Brno jedno, takže, takže. A jenom jsme trénovali celý život. Já jsem vystupoval sice v Laputice a na firmních akcích, ale hodně málo. Takže pro nás to byl úplný zvrat. Můj kolega je v té době studoval uh, matematiku. Matfis v Brně, takže pro něho to byl úplně jiný svět a my jsme se rozhodovali, jestli zůstaneme oba u, u té práce, co děláme, nebo jestli zkusíme štěstí v tom zábavním průmyslu, ať už divadlo, komerční akce a tak dále. Bylo to dlouhé rozhodování? Byl to takový plynulej uh, přesun, jak bych řekl. My, my do teďka děláme, nebo kolega dělá uh, v tom oboru, ne přímo v uh, na matematice, ale uh, dělá v automobilovém průmyslu a seřizuje různý testery a takový jako zajímavý mašinky, takže na to to vzdělání potřebuje. E, já se plně teď věnuju jenom Loser Sir Company, protože mm -hmm. máme ty. Mně, když jsem se na to ptala, zajímá spíš ten fakt, když okolo vás najednou, jako okolo těch prvních vítězů, všichni leží a teď chtějí rozhovory a teď jste tuhle a tamhle a teď vlastně okolo vás je ta gloriola. Jestli je snadné uvěřit tomu, že člověk je fakt slavný? Tu chvíli. Jak to na vás dolehlo, tady ten mediální zájem a všechno, jste krásní chlapi, takže vás asi chtěli vidět polosvlečené nebo úplně svlečené, tak si to představuju, že ten bulvár s tím takhle pracuje. My jsme, my jsme byli takový nepolíbení, takže nám chvilku trvalo, než, než, to došlo v oběma, <laughs> že se to stalo. Kluci ze Sokol. No, kluci se sokol. My jsme vůbec ten, ta první reakce, co si já pamatuju, tak já jsem vyskočil, že já jsem takový někdy expresivní, takže jsem měl radost a kolega ten jenom stál a koukal vlevo, vpravo na té scéně. Takže ten první pocit byl úplně, to není možný, jak jsme to mohli vyhrát my, tady byli dva ještě lepší než my. A pak, pak během toho půl roku jsme to začali teprve vztřebávat. je to tady, lidi nás tějí, jezdili jsme na večírky okamžitě, to bylo ze dne na den vystoupení firmní večírky a my jsme přemýšleli, co dál teda s tím, budeme vystupovat jenom na těch firmách nebo, nebo zkusíme i něco víc. Jedno vaše představení, taky jste ho zmínil, se jmenuje Ego. Hlavní myšlenka je vaše Ego, proti kterému do ringu ovšem nastoupí mnohem mladší a výraznější a už taky výkonnější sok Jindřich Panský. Jak to zvládnete jedno až přijde ta chvíle, starší uvolněte místo mladší? No ono to Ego bylo už jedno z takových posledních představení, kde, kde jsem jako interpret. Uh, protože už to samozřejmě... To už jste si nadělil na odchodnu. <laughs> tak, tak. No, ale vám je 42 nebo 43? 43. 43. jste říkal, ale že do, do, 50 do 50 to dáte. Ano, ale oni ty divadelní představení, tento kus má 60 minut, jsou, jsou fyzicky náročný. Není to jako to vystoupení, kde uděláte 5-10 minut, ale těch 60 minut jste na scéně. V tomto případě jsme dva akrobaté, jeden muzikant, takže se nikam neschováme. A, a fyzicky je to jenom o nás dvou. Když to když třeba děláme představení 11.10, tak si přece jenom můžete víc odpočnout. Tady na vás pořád koukají a jste pořád ve hře. Aspoň v tom ego. Nemáme tam uh, ani ani chvilku, kdyby jsme někam zašli. Je to Ale vás... já ještě ego teď na letní let nevidím. Ano, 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 ano. Bude to, uh, máme premiéru vlastně Heroes a hned dva dny na to tam hrajeme ego. Takže protože jsme uh, měli premiéru v listopadu, a na festivale to nebylo, tak pan ředitel by chtěl, aby to tam bylo. Vy jste říkal ještě 7-8 let, tedy do 50, ano. že se budete tímto druhém umění zabývat. Jak moc to bolí? Jak moc to bolí s přibývajícími lety? Tak ta regenerace je samozřejmě horší, je pomalejší a za těch, já nevím, 35 let, co sportu nějakým způsobem, jsou tam nějaké zranění, které si sebou nesu a, a ten, už to jako cítíte. Takže Uh, samozřejmě umíte spořit uh, svoji energii a šetřit to tělo, takže uh, ba naopak zase v tom letom uh, víc využíváte sama sebe. Mm -hmm. Jeden ze představitelů slavných cirkusových rodů mi tady, tak jak sedíte, vyřekl, z čísla se neodchází. I když máte natrženou šlachu nebo cokoliv jiného, znáte to? Ano, ano, ano. Já jsem měl úplně první zážitek, jsem měl v projektu Mr. a Žák, kde jsme s Rostěm Novákem spolu hráli na jevišti, to představení dělali, dělal tandem skútr a tam je poslední scéna, 15-minutový souboj a hned na začátku toho souboje mi nechtěně Rostě podvrkl kotník, takže já jsem celých těch 15 minut vlastně musel dohrát s tím e, vyvrknutým kotníkem. A věděl jste o tom? E, věděl jsem to, ale to <laughs> najednou to ve vás prostě najede e, všechna síla a, a překonáte to. Hmm. Já se občas dívám na to, co dělá Losers Sir mimo toho, že hraje. A zjistila jsem, že máte akrobatickou školu pro začátečníky i pokročilé, nebo ji alespoň propagujete. Když bych tam byla nějak zvlášť dobrá, vezmete mě do souboru? Ano, určitě. My e, zaprvé teď jsme začali tento rok dělat ty workshopy pro veřejnost. Do budoucna chystáme větší akademii, která bude mít nějaký koncept. Chtěli bychom dokonce udělat takový dvouletý e, obor bych to nazval s nějakou akreditací a tak dále. To tak jsou takové naše. Ano, přesně. To jsou naše vize, Nám tady totiž chybí to vzdělání, a e, my jsme soubor, který se skládá jenom z českých akrobatů a rádi bychom to, e, tu tradici nechali. A potřebujeme udělat to podhoubí, potřebujeme, aby se tady lidé mohli vzdělávat a učili se těm dovednostem. Takže ta Akademie je, je to nejlepší, co můžeme udělat. A zároveň bychom sem zvali i zahraniční lektory právě kvůli tomu vzdělání. Takže t, e, to je to. To je ten jeden směr. No. Pak hmm. samozřejmě druhý směr je ta, to divadlo. Viděl jste dokumentární film o příjmačkách do Cirque de Soleil? Já jsem, no, viděl jsem několik těch dokumentů, uh, pamatuju si. no. Já se na to pamatuju a obešla mě z toho hrůza, protože to byl jenom, jenom dřina utrpení, obrovské štěstí, když se to povede těm pár jedincům, ale taky velké neštěstí tomu zbytku, kterému se to nepovede. Hlavní motivace, proč to děláte vy? když to tak bolí a na rozdíl od cirku de soleil, v tom asi nebudou žádné velké peníze. <laughs> Já myslím, že většina z nás jsme bývalí sportovci, to znamená, že ten sport je trošku jako droga. Vy máte potom potřebu se hýbat celý život. E, takže s tím novým cirkusem je to stejně. Vy si navyknete na ten pohyb a, a baví vás něčeho dosáhnout, něco se naučit, takže je to takový zase motor, který vás žene. Ehm. Tady se jeden z našich posluchačů ptá, jak by mohl dělat to, co děláte vy. A mě by zajímalo, kolik lidí chce dělat to, co děláte vy. Takhle tvrdě dřít s výsledkem, který třeba nemusí být úplně jistý. No, já myslím, že hodně lidí chce a ten cirkus je teď na vzestupu, takže jsou, jsou plný kurzy, já nevím, třeba v Cirkeonu nebo, nebo v jiných školách. A je vidět, že ten zájem roste jak divácký, tak i po té stránce toho vzdělávání. My, my chystáme vlastní konkurs 3. listopadu, jestli to takhle můžu říct. Můžete? A, a tam budeme hledat tanečníky, akrobaty, parkouristy, herce a lidi, kteří mají o to zájem a budeme jim nabízet vlastně nějaký dvouletý tréninkový plán s tím, že je zařadíme jak do těch malinkých, krátkých vystoupení, tak samozřejmě nabídneme představení, který potom ta skupina těch vybraných lidí spolu dva roky bude se na to připravovat. Mm -hmm. Takže jak jsem říkal před chvilkou, je potřeba, aby tady bylo nějaký zázemí a podhuby a pak už to jde, pak už to půjde. To zní jako kdyby se Losers Circ Company z nějakých 10-12 členů měl rozrůst třeba na 50 nebo na 60. Ano, to by bylo ideální. Vy, pardon, stán. vybudujete český Cirque des Ne. No, oh, to tak vypadá teď podle jo, toho, tako, co jste řekl. Ne, máme, máme, nějakou tu vizi a ideu a právě i s tím centrumem pro nový cirku, s Cirkeonem, e, se snažíme spojit a vytvořit e, zaprvé tu školu, tu akademii, aby jsme tam právě mohli dělat workshopy jak pro veřejnost, to znamená jak pro děti, tak pro dospělé, tak pro Potom pro nás mít prostor pro tu naší kampeny, pro ty naše akrobaty a pro ty, co, co k nám přijdou. A pak je ta třetí část, což by byl nějaký třeba akreditovaný obor, kde by se bývali sportovci, třeba gymnasté nebo, nebo, nebo jenom šikovní atlete přišli a vzdělávali by se pro ten nový cirkus. To znamená, naučíte se nějakou dovednost, ale pak se naučíte i o svém těle, jak se k němu chovat, jak se tejpovat a tak dále. Nový cirkus má spoustu fenomenálních disciplín, které vznikly z cirkusu, dají se taky použít. Která vás fascinuje, když se říkáte, díváte se na něco a říkáte se, tak tohle bych chtěl jednou do Česka přivést, tohle bych chtěl umět, nebo tohle bych si chtěl alespoň vyzkoušet. Nejvíce mě líbí asi Russian Bar a Russian Swing, to jsou takový... Poprosím, vysvětlete. Jo, Russian Bar to je, je taková tyč, tenká, přirovná bych to ke kladině gymnastické, akorát, že je pružná. pružná. Tak a mezi dva akrobaté stojí a mezi něma je ta pružná, tenká tyč, na tom stojí akrobat nebo akrobatka a Oni ji vlastně pomocí té tyče vyhazují do výšky a ta akrobatka nebo akrobat dělají salta a, a zase spadají zpátky na tu tenkou tyč. A Russian swing je taková ta houpačka. Ano, přesně tak. Taková dětská houpačka, co bývá na sídlišti, jak se v tom děti houpou. akorát, že tady z té houpačky e, vás rozhoupají a vyhodí vás do výšky a zase letíte vzduchem, uděláte pár salt a dopadnete do žíněnky ideálně. A kdyby někdo přišel a řekl, Petře, pojď si to tady vyzkoušet, šel byste? E ano, ano, my, my, my jsme takový, vlastně v té skupině jsme všichni takový blázni, takže pořád něco zkoušíme. Teď bychom chtěli zrovna ten Russian Bar začít zkoušet a třeba za pár let v nějakém představení zahřadit. Kolik to stojí koupit takovouhle věc? To nevím, teď budeme kontaktovat jednu skupinu, která by nám pomohla s tím se to naučit a vysvětlit, jak to funguje, jak se to vyrábí a tak dále. Říká Petr Horníček, dnes je hostem radiožurnálu... Řekněte mi, co je na novém cirkusu to nejkrásnější pro vás? Já myslím, že to je to, když stojíte na tom jevišti na konci představení a vidíte a cítíte, že se to divákům líbilo, že vám tleskají a vstanou a, a to, co byste jim dávala celý to představení, tak oni vám vrací tou energií tím potleskem a tím jásotem. Já jsem si říkala, že to je možná ta nedefinovatelnost toho oboru, protože každý ten soubor, včetně vás, to pojímá úplně po svém. Není jeden nový cirkus. Ne, ne, ne. Je, je, to, je to tak široký obor, nejsme ničím svázaní. Tak jak uh, my na začátku vlastně, když tvoříme představení, tak máme bílej papír a to, co si tam napíšeme, to, co připravíme, to, co uděláme, tak to tam bude. A to je, to je strašně krásný. Vlastně celý ten, ten proces toho vývoje je, je prostě pro mě hra. Škrtáte taky? Hodně, hodně když škrtáme. Když si řeknete, tohle je drahé, na to nemáme. Tohle to tady taky, nikdo neumí. Ano, z finančních důvodů taky škrtáme. Ale hlavně škrtáme z důvodu to, aby to nebylo dlouhé, aby to bylo pochopitelný. A pak si říkáte, Ježíš, to je škoda, tak tohle zrovna by tam mohlo zůstat. A pak přijde, když se a řekne, ne, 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 je to moc dlouhý, to musíme škrtnout. <laughs> takže takže většinou to musíme dostat do 70 minut. Petr Horníček je akrobat, dnes je hostem radiožurnálu. Bavíme se o Losers Cirk Company, o umění nového cirkusu a ještě o jedné věci jsme nemluvili. Vy jste trojnásobný mistr republiky a více mistr Evropy, jestli to tady mám správně ve vůšu. Vím, že málo kdo z fanoušků Bruselího jede do Číny, aby cvičil bojová umění. Vy jste tam odjel hledat mistra, bylo to bláhové? Ano, ano, ten začátek, člověk je nadšený a chce chce to poznat, chce vidět, jak to je, protože to jenom četl nebo to viděl ve filmech. Pak tam přijede, ta, ta, ta země je obrovská a těch mistrů je tam spousta, a těch škol je tam stovky. My, jsme a teď vlastně vy neumíte projíž... ten jazyk, jak ano. Jste ho naš nebo našel jste někoho? My jsme měli tady v Čechách čínského mistr, který se naučil trošku česky. Asi takovým způsobem, jako, no, to moc dobrý, ty umíš, ty takhle. A takhle jsme, my jsme dokonce si vytvořili s ním vlastní jazyk. Takže jsme mluvili podobně mě jako mistra, pak nám samozřejmě kamarádi nerozuměli, když jsme s ním mluvili. Takže ten, ten nám, ten tam s náma a, a, a dělal vlastně překladatele a, a toho koordinátora, takže my když jsme tam přijeli poprvé, jsem přistal v Pekingu, tak za prvé Peking je obrovský město a pak když jsme se vydali do do západní Číny a projeli jsme hena na takovýhle provinci a Shaolin, tak jsme úplně koukali, jak, jak, moc lidí to vlastně trénuje a cvičí to vůžu. Ano, a překvapení, že v Shaolinu žádný slavný klášter není. <laughs> ano, to už je to taková atrakce <laughs> a jedou tam vystoupení mniši každou půl hodinu nebo hodinu, nebo jak to tam bylo, takže to bylo velmi zvláštní. Ale kolem toho kláštera je samozřejmě stovky škol nebo tisíce, bych řekl, že jsme projížděli tím autobusem po té dálnici, tak jsme jenom viděli ty červené oblečky nebo žluté oblečky, jak tam ty, ty děti a ty, ty, ty školáci trénují. No. Protože oni, oni vlastně to bojové umění berou i jako nějaké vzdělání, když jde člověk do armády nebo do policejní školy, takže, takže je to tam obrovsky populární. Kdy se vám to hodilo během novocirkusových představení? Nebo v čem to je dobré, tohle umění? Já myslím, že, že bojový umění a i gymnastika jsou sporty, kdy zapojíte celé tělo. Takže není, není to jednostranná věc, komplexní je to. A to, to je důležité i pro ten nový cirkus. A představení nebo inscenace Ego je, je o sportu a o odchodu z toho sportu. V mém případě zvušu a. Kolega Jindřich Panský byl náš reprezentant v gymnastice, takže je to takové spojení, to představení gymnastika, bojový umění a umění odejít. <laughs> Další představení Losers Circle Campany bude už s koněm. Jo, teď já hodně přeskakuju, v pátek je premiéra, ale co uvidím třeba je, za rok, už budete někde v manéži. Máme, máme na příští čtyři roky čtyři představení, za dva roky by to mělo být projekt grandiozní, což bude taková zajímavá směs o tom, že uh, nemáte peníze ale přece to nějak uděláte, to představení. Je to o tom, že na to nemáme, ale ten tým se semkne a řeší tu situaci nějakým způsobem. Takže to bude velmi zajímavý téma a současně s tím budeme zkoušet ten projekt uh, s koňmi. Což zatím nevím, uh, my jsme na začátku už teď zkoušíme, protože ten kůň by v tomto představení, nebo ty dva koně, by se měli chovat jako herci. Měli by být uh, rovnocenným partnerem těch lidí. Takže občas jsou uh, koně lidi a občas jsou lidi koně společně. Takže nebude to jako drezura, nech v tomhle tom případě, ale bude to opravdu, že ten kůň je tam sám za sebe. Takže i ten vztah, i to, co se děje na tom jevišti, je hodně osobní. Není to tak, že někdo skočí na koně a jede na ním, ale jak já tady s váma si povídám, tak tak stejně to bude fungovat s tím koněm. Že vy se pohnete dopředu, kůň jde dozadu a reaguje na vás nějakým způsobem. Pak samozřejmě tam budou ještě jiné věci, ale to uvidíte za dva roky. To se těším, ale hodně se těším na páteční premiéru Losers Sir Company. Jeho principál Petr Horníček byl dneska hostem radiožurnálu. Ať to vám a vašim kolegům v pátek vyjde. Děkuji moc za rozhovor. Děkuji taky a přeji hezký den. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se vám dnes daří.